Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je modelka a průvodkyně posvátné sexuality a duše pro muže i ženy Helena Houdová. Zdravím. Ahoj, ahoj všichni, děkuji, mě tady máte. Ahoj, ahoj. Mám první otázku. Lidi tě znají jako modelku a mě by zajímalo, jaký byl ten moment, kdy jsi uvědomila, že vlastně potřebuješ změnu, že takhle už žít nemůžeš. Já jsem vždycky cítila, že mám něco jiného dělat, že jsem tady pro nějaký jiný důvod a myslela jsem si, ale vždycky jsem měla takových volání, že je to jakoby změna, že jsem tady, teď tomu říkáme transformace, každopádně, když jsem byla malá, tak jsem cítila, že jsem se narodila pro změnu a moc jsem tomu úplně jako nerozuměla. Pořád jsem se cítila jiná a divná, to známe, že jo, my zrovna tady všichni. Takže já to mám od malička, že mě to táhlo prostě do nějakého volání. No a já jsem se vlastně přihlásila do soutěže Miss, protože to volání, jsem si myslela, že změním něco, když budu slavná, když budu dávat rozhovory, že budu moct ty věci změnit. A byly to věci, které byly hluboce propojeny s matkou zemí, že jo, netestování na zvířatech a Greenpeace a proti nukleárním elektrárnám. A já jsem tenkrát, že jo, nic lepšího mě nenapadlo, než se přihlásit do soutěže Miss a pak se stát vlastně světovou modelkou, ale byl to tak jako obchvat, teď to vidím. Musela jsem si tím projít, abych si prožila ty lekce a probralo mě to vlastně díky traumatu s mým ex-manželem, který, když jsem zjistila, že on žije jiný život, kde je hluboce ve svých závislostech, a musela jsem si vybrat, buď to umřu tím, že ho budu se snažit měnit a zachraňovat, a nebo si vyberu sebe a budu v podstatě najdu tu svoji opravdovou cestu, takovou tu autenticitu a začnu tvořit z toho, kdo jsem, a nejenom reagovat na to, co se mi děje. No, takže trauma samozřejmě to bylo pro mě. Takže jsi uvědomila, že potřebuješ změnu v životě. A jak na tuto změnu třeba reagovalo okolí a jakým vnitřním procesem jsi musela projít? Já myslím, že jsme tak nějak všichni, když si projdeme změnou, tak teď už se to dá udít vědomě. Že jo? Já mám pocit, že teď jsme se dostali do bodu, kdy už si můžeme vybrat, že když se něco... já jsem proti tomu tenkrát velmi bojovala. Bojovala jsem proti... Já jsem chtěla držet té své identity manželky, chtěla jsem se držet té identity té oběti, chtěla jsem se držet identity toho, co se mi v ten moment dělo, a potřebovala jsem to pustit, abych vytvořila prostor pro to nový, aby mohlo přijít. A jako bylo to hodně bolavý. Bylo to tak bolavý, že jsem skoro umřela. Probudila jsem se v nemocnici jeden den a nevěděla jsem, jak jsem se tam dostala. A cítím, jaký obrovský dar to byl, protože já jsem byla donucená potkat sama sebe a vlastně od té doby jenom odlupuju jednu vrstvu za druhou a dovoluju si vstoupit jednak teda do svého ženství, a vstoupit si do podstaty, kterou opravdu jsem, propojuju se daleko hlouběji s láskou. Ale samozřejmě ty procesy nejsou jednoduchý, protože já jsem vyrostla v tom, že vyjadřovat negativní emoce není OK, jo, všechno se to potřebuje potlačit. A vlastně dostala jsem se až do bodu, kdy to bouchlo díky tomu traumatu, takže teď, když se na to dívám, tak vím, že byť to byl moment veliký tmy a od té doby jich pár dalších bylo, tak to byly velký dary. A jak to třeba vyrovnáváte s kritikou, když si konečně začnete jít jako svou cestu? Začnete se projevovat taková, jaká jste, i třeba s negativníma emocema? Tak najednou třeba okolí začne reagovat ne vždycky příznivě. Jak se vyrovnáte s touto kritikou? Nebo máte třeba nějakou radu, techniku, tip? Co s tím dělat? Jak s tím pracovat? No, pro mě bylo hodně důležitý dovolit dát svobodu všem, který třeba šli se mnou část té cesty a pak jsme se oddělili, protože se rozhodli jít nějakou jinou cestou a já jsem se rozhodla jít jinou cestou. A je to takovej, bylo to jeden moment poměrně dlouho taková osamělá cesta. Ale musím říct, že vlastně v momentě, kdy jsem si to dovolila nechat to odejít, nebo nechat odejít ty, který už na té cestě být neměli, tak začaly přicházet noví, který byli, kde jsme vibrovali v podobných frekvencích a já jsem 40 let v podstatě čekala na svoji komunitu, mezi kterou teď žiju, kde se podporujeme, kde nesoutěžíme, nesrovnáváme se. Mám tak hluboký sesterství, který není založen na závislosti nebo na potřebě něčeho, ale je tam prostě proto, že jedna druhou držíme a podporujeme. Ale musela jsem si dovolit být v tom momentu, kdy tam nebyl nikdo. Je část tvojí cesty jít sama, dá se říct? Určitě, ale pro mě to byl i hodně velký vzorec. Jako jsem na všechno sama, byl pro mě karmický vzorec, který já si táhnu neskutečně mnoho životů. A vlastně byl to takový vzorec, který se mi táhnul od toho mýho probuzení před těma, 9 lety. Pořád se mi vracel, když jsem si myslela, že už ho mám zpracovaný, tak se mi pořád vracel. A byl to takový ten nejhlubší, jeden z nejhlubších vzorců. Jsem na to sama a v tom jsem na to sama je obrovský nebezpečí, že jo. Já jsem se nikdy v těle necítila bezpečně. I z toho důvodu, že jsem si v dětství prošla sexuálním zneužitím. A žila jsem mimo svý tělo dlouhou dobu, do svých 34 let. A to jsem na to sama. Jsem si zpracovávala prostě několikrát. A v momentě, kdy jsem to byla schopná dostat vlastně ze svého těla, protože moje tělo drželo v sobě to nebezpečí toho, že jsem sama, že se musím ochraňovat. Že jo, tam je ten strach z toho, já jsem měla strach z mužů, měla jsem strach z nebezpečí vlastně to, no jako každý miminko, že jo, když ty rodiče nejsou tam pro něj, ať už vědomě nebo nevědomě, tak ten pocit, že je tam strach ze smrti, že jo? Protože strach ze samoty je ultimátně strach ze smrti, protože když se o nás někdo jako miminka nepostará, tak umřeme. Takže to se mi vracelo. Myslím si, že je to tak 2 roky, kdy se mi to opravdu šiftlo a já jsem si do života zavolala tisíce díky programům, který se narodili skrze mě, který jsem si čistě jenom zdownloadovala, tak díky těm programům se otevřelo prostě moře, oceán lidí a bytostí, který smýšlí podobně, který cítí podobně, který žijou pravdu, svoji autentičnost, anebo alespoň chtějí žít tu svoji autentičnost. Takže ano, musela jsem být v bodě, kdy jsem byla na všechno sama, byť to byl můj vzorec, nejenom, že to byla realita, ale byl to můj vzorec. Ale já, když se na to teď podívám zpětně, já jsem vlastně nikdy nebyla úplně sama. Já jsem vždycky měla rodinu, která mě podporovala, měla jsem přátelé. Já jsem byla i v momentě, kdy jsem třeba vůbec neměla peníze nevěděla jsem, jestli mám peníze na jídlo pro děti další den. A vím, že díky mým přátelům a mému tatínkovi a mý rodině, tak jsem to zvládla, protože ta podpora tam byla. Takže že ta rovina toho vzorce a té reality, my můžeme žít v hojnosti, můžeme to mít tak, ale když máme vzorec sem na to sama, tak je to hodně těžší. Takže jsem ráda, že jsem si to zpracovala. Takže přesto, že vlastně kolem vás byla pomoc, byla hojnost, tak přes ten vzorec v tvojí hlavě jsi ho vlastně neviděla. No, ano, já jsem pořád hledala venku tu pomoc, já jsem ji hledala, že jo, můj ex-manžel, například jsme se rozvedli, pak on se dostal do vězení a já jsem zůstala sama s dětma a musela jsem si, a teď se mi ta realita zobrazovala díky tomu vzorci. Jo, obrovský strach, že nebude dost, obrovský strach, že přijdu o děti, obrovský strach o mě, aby ty děti nezůstaly samy. Tyhle ty strachy všechny jsem si musela zpracovat. Mě to takhle, jako ten život opravdu jako nandal. Tady to máš, tohle tě ještě limituje a tohle je potřeba, aby si nechala odejít. A byly momenty, kdy jsem opravdu byla... Nevěděla jsem, kde budeme třeba druhý den, protože ty peníze nebyly. To byla realita. Ale zároveň vždycky se něco událo, že o nás bylo postaráno, nebo že vždycky prostě vždycky. Takže ta moje vlastně vstup z toho jsem sama a jsem v nebezpečí do absolutně důvěřuju systému vesmírnému byl hodně intenzivní proces pro mě, ale díky bohu za něj a díky bohu, že jsem to nevzdala. Mm-hmm. No věřím, že to bylo intenzivní. A jak jsi začala pracovat? Máš nějakou třeba radu pro diváky, jak s tímto vzorcem, který jsi měla, jsi začala pracovat? Já jsem se sebou, tu vnitřní práci začala dělat už jako puberťačka, protože já jsem měla velký deprese a necítila, jak jsem byla jediná, nebo ještě s jednou kamarádkou, s Helenkou, tak jsme to měli podobně, ale já jsem měla deprese a vlastně už od puberty jsem hledala způsoby, jak vlastně já věděla, že to, co žiju, to utrpení a tu bolest, že to není to, co je lidskou podstatou, že my máme právo a jsme bytosti lásky a jsme bytosti světla a já jsem pořád hledala cestu, takže já jsem si prošla tolika věcmi, já jsem si prošla od konstelací přes regrese, přes já už ani nevím, ale prostě všechno, já jsem dost na všechno vyzkoušela. A v momentě, kdy vlastně se mi událo to trauma s mým ex-manželem, tak jsem našla Rušku, která mi hodně pomohla na mentální úrovni. Hodně mi pomohla, já jsem udělala hodiny, možná tisíce hodin Rušky, kdy jsem si opravdu zpracovávala ty programy. Ale pak jsem vlastně hledala ještě další způsoby, protože jsem to držela v těle. Já jsem tenkrát to nechápala ještě, ale teď už tomu rozumím, protože ty naše emoce a traumata jsou storovaný, uložený v našem těle a tělo je taková mapa té naší historie emoční. A pokud si prožijeme trauma, tak to tělo to v sobě prostě drží. A až teprve vlastně, když já jsem vystudovala certifikaci sex, láska a vztahy, koučky, tak jsem našla další způsoby a vytvořila jsem svůj vlastní způsob, jak já pracuju sama se sebou, ale třeba i se svýma dětma a právě v mý praxi, v mých programech Posvátná žena a Milenec bez hranic, tak vlastně učím i celý ten proces, jak pracovat se svýma emocema, ale ne mimo svý tělo, ale právě se svým tělem, skrze mnoho technik. A to vlastně byl ten zlom pro mě. To byl ten zlom, kdy já jsem mohla z té buněční, z každé buňky svého těla, tak jsem mohla začít dostávat pryč třeba ten pocit nebezpečí, jo, který vás drží nebo tě drží v kontrakci, který jakoby nedovoluje, když přežíváme. Já jsem vlastně celý život přežívala, i když jsem, a je jedno, jestli jsem lítala privátním jetem, nebo jestli jsem měla diamanty, nebo jestli jsem byla top modelka v New Yorku, a nebo jestli jsem pak byla mámou 3 dětí, single mámou, bez peněz a nevěděla jsem, kde budeme žít druhý den, tak ten pocit nebezpečí byl vždycky přítomen. A že vlastně jedno, co děláš, ale vlastně pokud to v sobě máš ten vzorec, tak můžeš být mega úspěšná, ale vždycky to tam bude. Přesně tak. Já jsem pracovala s těma nejúžasnějšíma fotografama, dostávala jsem kampaně, lítala jsem 150 letů ročně po světě jako top modelka a stejně nebylo ráno, kdybych se probudila a myslela jsem si, že jsem krásná, nebo že jsem chytrá, nebo že jsem dost. A musela jsem si projít tím traumatem, který mě probudilo do té mojí podstaty, který mě opravdu jako už donutilo přitahovat to utrpení, že jo, já jsem 12 let jsem řídila organizaci neziskovou, kterou jsem založila Slunečnice a pak Sunflowers v Americe. Získávali jsme přes $1 milion, jsme získali na různý děti, které trpěly, a já jsem lítala po světě a vybírala jsem ty projekty a bylo to prostě, já byla tak přitahována utrpením, a teprve když jsem pochopila, že jsem to já, kdo trpí a kdo potřebuje jakoby pomoc, a přestala jsem hledat tu pomoc venku a začala jsem si ji dávat sama, protože všechno, co potřebuju, mám v sobě, všechno. A vždycky, když něco hledám venku, tak se jenom zastavím a říkám si, počkej, tak já tady chci, po někom žádám, aby mi dal víc lásky, kde já si v sobě tu lásku můžu dát. A to jsem odbočila. A říkáš, že ti pomohla hodně práce s tělem, že vlastně trauma je uloženo, že v našich buňkách, v našem těle, takže ty jsi to potřeba jako dostat pryč ze svého těla. Ano, ale jako je to intenzivní proces, nebo pro mě to byl intenzivní proces. Teď už i učím to v jemnosti. Teď už je možný si těma nejhlubšíma emocema a nejhlubší temnotou, protože to jsou momenty opravdu... Já jsem třeba... Můj syn, tady s váma můžu to nazdílet, ale můj syn měl období asi roční potom, kdy zatkli jeho tatínka nebo zavřeli ho do vězení, kdy měl myšlenky na sebevraždu. A já to znám, já jsem v pubertě měla úplně to samé, ale on to měl, protože se cítil vinen za to, že jeho táta je ve vězení. A já jsem s ním pracovala a v momentě, kdy on se dovolil si tu vinu procítit, tak mohla odejít. V momentě, kdy vlastně se napojil na tu obrovskou, na tu největší temnotu, tak od té doby září a je úplně změněný. A tohle se děje, to je jako případ jeden, ale děje se to na obrovský rovině během těch našich setkání v Posvátné ženě i v Milenci bez hranic, kdy my si opravdu jakoby dovolujeme zůstat s tou emocí, mluvit s ní, ale v těle, ne mimo, jo, protože veškeré jiné techniky, nebo ještě jsem nezažila jinou techniku, která by byla opravdu v těle. Jo, většinou je to hodně mysl a někde jakoby okolo. Takže my jdeme opravdu do té emoce a učíme se s ní pracovat. Co znamená posvátná ženská síla podle vás? No, to je, mně se to teď zase tak úplně redefinuje, je to nádherná otázka. Já si myslím, že posvátná ženská síla je život a zdroj. Že to je opravdu jakoby zdroj, a když se napojím třeba na svoji sílu, tak je má úplně stejnou vibraci jako zdroj. má úplně stejnou vibraci jako posvátná ženská síla Matky Země. A já si myslím, že my jsme ty duše, které jsme si vybrali, a všichni, kdo to tady posloucháme a mluvíme, tak jsme si vybrali se inkarnovat, abychom mohli tvořit v hmotě, abychom mohli prožívat, abychom mohli opravdu díky našemu tělu prožívat. A tahle ta sexuální životní energie je naše v podstatě jakoby elektřina. To je naše, to je to, co nám dává sílu, to je to, co nám dává život, to je to, co nám dává kreativitu a to je to, co rodí nový světy. Proto vlastně teď je tak obrovský taková vlna probuzení téhle síly v nás, protože je na čase ten nový svět vytvořit a už se tvoří, že jo. Proto si tolik lidí rozpomíná na svoje minulý životy nebo na svoji podstatu, nebo začíná komunikovat s intergalaktickýma bytostma, nebo a vlastně tou hnací silou je ta naše sexuální energie. A po tisíce let byla úmyslně v nás byla potlačována, protože ta ženská sexuální energie, mužská taky, ale ta ženská speciálně tvoří nový světy. A když pokud že o to někdo chce potlačit, aby nás mohl manipulovat, aby nás mohl kontrolovat, aby nad námi mohl vládnout, tak co udělá? Představí stud, představí strach, představí ponížení. Takže ta naše sexuální síla, která byla po 100 000 let používána v posvátný, absolutně čistý, pure záměru, tak je najednou ponížena na něco špatného, kde se okolo toho cítí vina, strach, ostuda. A když my si vezmeme zpátky tuhle tu čistotu, jenom v tom, že pochopíme, že jsme posvátní, každý z nás, ať jsme muži nebo ženy, tak z ní můžeme začít vědomě tvořit. A já třeba svoji sexuální sílu používám na léčení. Já ji používám na tvoření, používám ji na manifestaci, používám ji na i manifestaci hojnosti, třeba sex magic. Pro mě se vlastně teď stává ta síla opravdovým jakoby propojením s jednotou, propojením se zdrojem. Já si ještě úplně nejsem jistá, jestli je to jedno a to samé, nebo jestli, ale já mám prostě pocit, že to je jedno to, když třeba medituju a jsem propojená se zdrojem, tak je to úplně stejná energie, ale je v tom mém těle a je jakoby dá se s ní tvořit v hmotě. No. Teď mě napadá, když se vlastně nějak poníží ta síla, nebo dá se tam stud, strach, tak začneme potom tvořit situace, které přináší stud, strach, nebo co vlastně nám to způsobuje? Nám to způsobuje oddělení se sama od sebe. Nám to způsobuje znecitlivění se. Obrovský množství žen, které vlastně vstupují do posvátné ženy nebo s kterýma pracují jedna na jednu, tak jsou znecitlivěný. Ale muži taky. Ale ženy to mají hodně vlastně skrz tu sexualitu, jo? Že opravdu znecitliví svoji jóny, znecitliví svoji dělohu, znecitliví svoje prsa. A je to ochranný je to vlastně reakce traumatu. Je to ochranný mechanismus, jak my jsme se museli znecitlivět, aby jsme v tom přežili, protože když jsme byli děti a objevovali jsme svoji sexualitu a někdo nám řekl, nedělej to, nešahej si na něj, fuj, to je hnusný, nebo jo, prostě jakýkoliv koment, tak my jsme to potlačili, protože jsme si začali myslet, že je to špatně, že je něco s námi špatně. Takže to potlačení, zase zopakuju, protože to je strašně důležité, to potlačení je úmyslný. Jo, aby jsme zůstali v tom otroctví, abychom byli otroky, abychom dělali to, co se od nás chce zvenčí, abychom následovali autority vlád, autority velkých korporací, autority prostě zvenčí. Jo? A v momentě, kdy si vezmeme zpátky to pochopení, že moje jóny, moje děloha, moje prsa, moje tělo, moje vzrušení a potěšení je mým právem a je mojí silou a je tak nádhernou, čistou, průzračnou jemností, s kterou já tvořím, tak můžeme opravdu tvořit cokoliv chceme. Můžeme dělat zázraky, můžeme vyléčit, můžeme tvořit novou zemi. No. Jak v životě začít, abychom se měli víc rádi? Máš nějaký tip nebo radu? Čím vůbec začít? No, já mám, jak vlastně v Posvátné ženě, tak první lekce je celá o emocích. Jenom o emocích, kde se učíme ty první kroky, jak si dovolit, prožívat. Jo, to je zase, jsme zpátky v tom znecitlivění a oddělení se od sebe. My jsme byli úmyslně odděleni od sebe, aby jsme sami sebe, svoji autenticitu neposlouchali. Jo? Proto zažíváme tolik kritiky, když si to dovolíme. Proto zažíváme tolik odsouzení, když si to dovolíme. Ale to je proto, že ostatní lidi bolí, protože oni si to nedovolili. A já tam v tom oddělení pomáhá obrovsky to, že já když se nemiluju, tak jsem oddělená od sebe, protože když si uvědomím, že moje tělo je tady, abych já mohla žít, abych já mohla prožívat potěšení, abych já mohla prožívat emoce, abych já mohla prožívat dotyky, abych já mohla tvořit se svýma rukama a se svojí myslí to nový, abych já tady plynula v tom životě, tak nemůžu to své tělo nenávidět, ať je jakýkoliv, ať je jakýkoliv, jo. A to mě vlastně pomohlo, první, co mi pomohlo, bylo vrátit se do těla. Opravdu vědomě se vrátit do těla, kdy já jsem si uvědomila, že opravdu ztrácím čas lítat někde mimo svoje tělo, protože netvořím, ale jenom přežívám. A já jsem cítila, že už je čas prostě, že už nechci ztrácet čas, že už chci žít naplno to, kdo jsem, co jsem si vybrala sem přijít, vytvořit. A v momentě, kdy se to stalo, tak se vlastně narodila Posvátná žena. Úplně během, já jsem se probudila, měla jsem všechny ty informace, které byly. Vytvoř posvátnou ženu pro český ženy teď. Vytvořila posvátnou ženu pro český ženy teď a otevřela jsem ji a za 2 dny začal covid. Nebo ta manipulace. No a je to... Takže jsi přešla na online verzi, předpokládám. No já jsem vždycky koučovala a pracovala skrz online. Mě to vyhovuje lepší, protože je to pro moje tělo, je to jemnější, protože já, když jsem online, tak já cítím pořád, já všechno cítím, takže nacítím se na to člověka jenom tak moc, jak chci. Když jsem v přítomnosti, tak tam ještě se učím, jak to nevzít. Jo, já to procítím, pak já si to můžu pak očistit, ale stejně pro mě ten online je jemnější, tak. A můžu vlastně i online pracovat se skupinou. A Posvátnou ženou si prošlo téměř 1000 žen a je to opravdu nádherný sesterství, nádherný moment, kdy společně zažíváme opravdu zázraky, transformace, zázraky bytí a zázraky stoupení si do své síly, do té své autenticity, kdy už opravdu není naším problémem, co si ostatní lidi myslí, ale žijeme sebe, nežijeme očekávání někoho jiného, nebo potěšujeme, zmenšujeme se, abychom potěšili někoho jiného. Jak se třeba tvůj život začal měnit? Když jsi vlastně řekla, já se změním, já už nechci žít tyhle staré programy. Co se začalo dít v tvém životě? Nebo v životě třeba žen, které přišly na tvoje kurzy. Mm-hmm. No, velký věci se dělo. velký věci, ale my máme jedno jediné pravidlo, máme v posvátném týdně, a to je jsem na sebe jemná. Takže ty transformace už se nedějou tím těžkým, ayahuaskovým umíráním ega, ale můžou se dít v jemnosti. Můžou se dít v jemnosti a v lehkosti. A důležitý je být vlastně otevřená, té transformaci být otevřená. To je ženský princip, že jo? Když se budeme bavit o ženství. My plyneme jako voda a ta změna je, já jsem dneska úplně někdo jiný, než jsem byla včera. Ta změna je pořád, ona se, jako to není jako, že změním se a teď jsem se změnila i konec. Ano, jsou nějaké větší transformace, kdy prostě ta změna je jako veliká, ale já si dovoluju už teď prostě měnit na minutový bázi. Už to není jako, že čekám až, ale dovoluju propouštět ty staré věci hned. Ať už jsou to myšlenky, ať už jsou to, jo, nebo pracuji s těma svýma emocema taky, když mi cokoliv vyběhne. Teď byl pro mě takový intenzivní moment, protože mýho muže ex-manžela pustili z vězení a my jsme teďka v Jersey s dětma a vidí ho poprvé vlastně po 4 letech. A pro mě bylo hezky vidět, jak jsem už s mojí komunitou, já už tohle mám vyčištěný, ten dobrý vztah s ním mám vyřešený, no a hezky mi to tady ukázalo, co ještě potřebuje víc podpory, víc lásky, víc obětí, pochopení. No. Jsou tam vždycky nějaké vrstvičky, které ještě potřebujou. Já tomu říkám debris. Ještě tam je. Ale myslím si, že už jsem v bodě, kdy opravdu jakoby vycházím z lásky, nevycházím ze strachu a pomaličku dovoluju, abych i jako když je přítomen, aby ta láska mohla proudit, protože já jsem jí blokovala, protože jsem se bála. Zase tam byl strach jakoby z té zrady, takže to je hezký, že se mi to takhle krásně ukázalo. Veliký léčení tady teď probíhá. Veliký léčení nás všech. No, mám další otázku. Mm-hmm. Jaké je naše rodné právo? Co je naším bytostním právem podle vás? Podle tebe. Já ti furt tykám, já se omlouvám. Já jsem ti to popletla, protože já to dělám tak, když vykám, tak já se vykám. No naším, já to vím, já si to pamatuju, já si pamatuju svoje životy z Lemurie a pamatuju si ten moment, kdy jsme opravdu žili tu nejvyšší podstatu sama sebe, kdy jsme tvořili s touhle sexuální silou, kdy jsme harnessed, sbírali jsme tuhletu sílu, opravdu jsme ji sbírali a pak měli jsme na to takové mašiny a já si pamatuju, já jsem tam byla jako v podstatě bohyně téhletý síly a skrze mě tahle síla šla do té mašiny a tam jsme to sbírali a pak jsme to používali na léčení lidí, zvířat a rostlin a i na vyživování matky země, na vyživování crops, naší rostlinné stravy. A já si pamatuju, že naším rodným právem je žít z lásky a v lásce. Naším rodným právem je žít v hojnosti. Ne, že 3/4, no to víc, 90% planety žije v nedostatku a zbytek v hojnosti. Ne, my máme, každý z nás má právo na to žít v hojnosti. A nejenom teda finanční, ale jakýkoliv. Tam je zase důležitý to odpojení a propojení. My jsme byli propojení sami se sebou, takže jsme mohli nabízet ty svoje dary. Každý se narodil s nějakým darem a každý ten dar byl oslavován, rodina z něho měla radost. A teď, když se narodí dítě s darem, který není normální, jako já, tak je potlačeno, že jo? Je vysmíváno, není vítáno. A to je taková škoda. A myslím, že se to mění. Samozřejmě cítím, jak se ta vibrace planety Zemi a lidstva mění. A je to jediný způsob, jak my to můžeme změnit. Opravdu oslavovat ty svoje dary. Ale většina z nás je má tak potlačený, že ani nevíme, co to je. A zároveň nerodíme se jenom s jedním darem. Jo? Rodíme se s několika. Mně se to přes ten život taky mění. Ale vím, že vlastně ta objížďka, kterou jsem si musela vzít skrz Miss a skrz modeling a skrz další moje role, tak konečně je hotovo a stojím ve své autenticitě a podstatě a z ní tvořím. Ale naším rodným právem je právě být tady. Tohle je ten moment. Tam, kde já se teď cítím a nejsem hotová v žádném případě. Vím, že je to cesta a baví mě to, ale už s tím umím zacházet. Už to není taková temnota a deprese a odmítání svého těla a sama sebe. A to je ten moment, na který my máme právo. My jsme ty odvážní duše, kteří si řekli, jo, já sem půjdu a tady v té transformaci, která se teď děje celosvětově, tak tady budu hrát tuhle roli a pomůžu s tímhletím. A teď je čas tu svoji autenticitu opravdu oprášit a opravdu se vrátit do toho, kdo jsme, citlivět se, zpropojovat se znova sami se sebou a pak se můžeme propojovat s ostatníma, protože já, když miluju sama sebe, tak každýho, i toho mýho ex-manžela, i lidi, kteří třeba mě kritizují nebo soudí, tak je vidím jako součást sebe, protože vím, že je to jejich cesta, dávám jim svobodu si to projít, protože já potřebovala si projít velmi stejným momentem, ať už to bylo v tomhle životě nebo v nějakým jiným. Takže dovoluju dávat si svobodu absolutně plně a dovoluji ostatním tvořit ze svobody to, co je důležité pro ně. Teď mě napadá, jak ty říkáš, objížďka skrz ten modeling, co ti to do života přineslo? Jaké dary? Přineslo mi to hodně. Určitě mě to přineslo. Mě teď napadají jako praktické věci, jako že umím pracovat se světlem. Znám pozy, umím práci se světlem. Umím tady udělat hezký background. A to je taky důležitý. Ten modeling mě vlastně vzal do té temnoty toho, jak já jsem se neměla ráda. Jo. A to ukázal. No a ještě mě vlastně, protože modeling tenkrát, já nevím, jestli teď je to stejný, ale tenkrát to bylo jenom, vlastně jsem přišla na casting a teď před tebou stojí grupa těch lidí, kteří si tě vybírají. A teď vlastně jako kdyby tam jako nehrála duše roli nebo nějaký city a oni jedou, no ta vypadá moc sofistikovaně nebo má malej zadek. Ty prsa by chtěly větší, nebo jo, jako je moc a tak vlastně jako ta kritika, to souzení, mi takhle, jo, a teď já jsem to považovala za normální, jo. Protože to je to, v čem jsem žila, nebo v tom, a to byly moje vnitřní hlasy, já jsem se takhle neměla ráda, takže se mi to zobrazilo v tom modelingu a upřímně většina modelek tenkrát nejsou v modelingu, protože si myslí, že jsou krásný, ale jsou tam, protože potřebují potvrzení zvenčí, že jsou dost, jo. A možná teď už je to jinak, já nevím, ale tenkrát já jsem nepotkala moc holek v tom biznise, který by se milovali, nebo který by měli, byli sami se sebou, věděli, že jsou dost, jo, protože ty vzorce toho, že nejsem dost, nebo že jsem moc, v mém případě, pro spoustu lidí, tak tenkrát mě to úplně smílalo. To bylo, že já jsem opravdu žila představu někoho jiného. Můj život byl představou někoho jiného, než jsem si dovolila totálně zdivočet a dát si svobodu být tím, kdo jsem já. Myslíš si, že vlastně tím, že jsi žila život někoho jiného, tak jsi měla deprese? Že to bylo spojené s tímto? Já jsem v tom dětství a pubertě jsem měla deprese z toho, že nemůžu být tím, kdo jsem. Že jsem opravdu, já jsem se musela potlačit tak, že já jsem ani nevěděla, že existuju. Já jsem třeba s partnery tenkrát, nebo ještě s mým ex-manželem a pak možná ještě potom, tak já jsem, já bych udělala všechno pro ty muže, aby mě neopustili. Jo? Já jsem vlastně vycházela z toho, že že já tady neexistuju a všechno to, co potřebuje muž, tak já budu sloužit. Já budu prostě, a to má spousta žen, tenhle ten vzorec, že se dáváme na to poslední místo, protože se bojíme, že nás upustí, nebo zase strach, že budu sama, že jsem na to sama, zase tenhle ten vzorec. A ještě jsem tam měla jeden vzorec, který teď jsem zapomněla. No, tak třeba to přijde. Ale tohle byla jako moje cesta. Jo, už vím. Já ještě potom se mi to zobrazilo jednou, kdy já jsem zjistila po vlastně rozvodu, že já zachraňuju muže, jo? Že vlastně jakoby iniciuju do té svojí síly, protože já vidím podstatu toho člověka, ať už je to muž nebo žena, tak já vidím jejich podstatu. A já se snažím jim do té síly vstoupit, pomoct. Jo? Nebo to byl ukázat jim ten potenciál. Ukázat jim ten jejich potenciál, zachránit je, ukázat jim, že jsou lepší. Jo, takže z hodní holčičky syndromu já jsem si přišla do záchranářky a chvíli mě trvalo, než jsem tomu řekla ne, než jsem řekla jako tak takhle ne, já chci vedle sebe krále, který už je hotovej a kterýho já nemusím nikde zachraňovat, no ale zase to zrcadlilo mě samozřejmě, že kde ještě já jsem si nedala tu svoji sílu, kde ještě já jsem si ji nevzala zpátky. A jakmile jsi vzala zpátky tu svoji sílu, tak vlastně jsi začala potkávat třeba úplně jiné muže? Úplně. Úplně. Najednou já jsem si tam potřebovala teda dát nějaký čas. Já jsem byla v celibátu asi 7 nebo 8 měsíců. 8. A pak se opravdu pak se otevřel, ta moje vibrace se změnila z vibrace potřebuju, aby mě někdo doplnil, jo, aby mě někdo zachránil, aby mě někdo... a ono se změnilo i proto, že já jsem změnila, to už nejsem záchranářka, že jo, tam jsem si to zpracovala, protože vztahy pro mě vždycky byly největší škola. Jak vztahy teda s dětma mýma, tak vztahy s muži. To je pro mě to tak obrovská škola, že asi neexistuje větší pro mě. A změnilo se to, koho jsem začala potkávat a vlastně i tak, a nejenom jakoby partnery, ale i jakoby muže, který najednou začali být i v životě třeba mých dětí, jo? Ať už to byly třeba učitelé hudby, nebo najednou to byli muži, který byli ve své síle. A zároveň třeba já si pamatuju, když jsem otvírala prvního Milence bez hranic, což je program pro muže, kde vlastně pomáhám, sdílím, jak s tou energií pracovat v mužském světě skrze pohled ženy, tak já si pamatuju první Milenec bez hranic, já jsem tam měla obrovský strach pracovat jakoby se skupinou mužů a ukázalo se mi tam, že jsem byla v nějakém životě znásilněná skupinou mužů a že to je nebezpečný pro mě, jako bejt ve skupině mužů. Takže jsem si to zpracovala, dovolila jsem si tam to procítit, dovolila jsem si to tam pustit. Mm-hmm. A ten další Milenec bez hranic byl v té největší bezpečí, v té největší lásce, byl vlastně s mým otevřeným srdcem. Já jsem nemohla mít poprvé otevřené srdce, protože jsem se ochraňovala. Že jo? Když se necítí člověk bezpečí, má tam trauma response, tak se ochraňuje. A já jsem druhým měla tak otevřené srdce a všechno to proudilo a bylo to neskutečně jakoby léčivý pro všechny. Že to ženství i to mužství si mohlo začít vstoupat do své síly. Takže my vlastně pracujeme i mužsko-ženským léčení tím, že ten pocit nebezpečí, ať už jsou to ženy nebo muži, tak s ním pracujeme. Dovolujeme si ho cítit a dovolujeme mu odcházet, aby jsme se pak mohli potkat a vlastně jít spolu. Ty vlastně pracuješ jak s ženami, tak s muži. A co konkrétně třeba řešíš s muži? Co řeší muži? Jako myslíš, jako to je jejich největší? Jako nebo jak ty pomáháš třeba mužům? Skrze právě program Milenec bez hranic. Protože já vím, že jsem vlastně... ta práce s muži je taková jakoby iniciační práce, kterou já jsem dělala zase... když jsem pracovala s mladýma mužema, který si v jiném životě, nebo životech, to je jako kněžka, kdy jsem učila vlastně mladý muže pracovat s tou sexuální silou a být úžasnýma nejenom milencema, ale manželi, partnery, rodičem a otci. Vlastně s mužema je to, pro mě to obrovsky, teď, když já jsem se vyčistila, že to nebezpečí, tak pro mě, já se dojímám, když pracuji s mužema, my pláčeme na těch sessions, protože muži tím, že jsou to břehy té řeky, která, žena je řeka, která teče, muži jsou ty břehy, které drží, tak... To otevření té změně, té transformace není tak veliký jako pro ženy. A já tak obdivuju muže, který mají odvahu do té transformace jít, který mají odvahu změnit věci, které už nefungují v jejich životě, který mají odvahu nechat to odejít. A to je taky téma, který hodně řešíme. Jo? Jak já se bojím změny. Já se bojím toho toho, že nevím, co bude. Bojím se toho... neznáma, že jo, musím udělat krok do neznáma, já vlastně nevím, co to znamená. A teď mám tady vydělávat peníze pro rodinu a teď tady mám stát jako ten břeh, ale já vlastně nevím, co když mě to samele, takže otevření se změně je jedno z velkých témat. No a pak jsou to praktické témata, jako třeba práce s erekcí, s ejakulací, rozdělení orgazmu a ejakulace, jak vlastně zadržet, jak vlastně pracovat s tou ejakulací, aby neproběhla a muž stejně mohl zažívat orgazmy, být multiorgasmický. A vlastně sdílím i, jak ten muž může držet tu ženu, nejenom sexuálně, nejenom jak jí dát ty nejkrásnější orgazmy, ale jak jí držet třeba v tom našem emočním plynutí, v těch našich hlubokých emocích, jak vytvořit bezpečný prostor pro ženu. To jsou takový hlavní témata vlastně Milence bez hranic. Ale já vlastně jak v Posvátné ženě, tak Milenci bez hranic, tak potom na konci děláme coaching, kde vytváříme bezpečný prostor a zvu lidi, kteří opravdu mají konkrétní věci a chtějí je změnit, chtějí se posunout, chtějí... už vlastně žít z té nejhlubší podstaty autenticity, tak tam probíhá v bezpečném kruhu koučování a transformace konkrétních věcí. A to jsou opravdu zázraky, kde se dějou, protože když stojíme v kruhu a cítíme tu podporu, že na to nejsme sami, a když jedna z nás nebo jeden z nás si něco vyléčí, tak se to léčí kolektivně. A my tu práci vlastně děláme nejenom za ten kolektiv v té skupině, ale i za celý svět, za celý lidstvo. Takže je to nádherný. Pro mě to je ten největší jakoby dar, moc provázet tyhle ty hluboké věci, tyhle ty hluboké transformace. A díky tomu, že já jsem si prožila ty temnoty několikrát v životě a traumata a našla v nich ty dary, tak udržím velikou hloubku. Bezpečí. Ještě se zeptám, co si myslíš, že muži nejčastěji neví, nebo co je jako nikdo nenaučil a měli by vědět? No, já si myslím, že pořád se vracíme k tomu oddělení. Muži ještě víc než ženy jsou oddělený od sebe, od svých emocí, protože se to nehodí, nebo v tom našem systému, ten náš systém, který nás úmyslně potlačuje a potlačoval, tak se to nehodí být emoční, nehodí se to plakat. Ne? Jo, malí kluci nepláčou, nebo kluci nepláčou, chovej se jak muž. A všechny tyhle ty vzorce, kdy vlastně ten kluk se potlačí do nevidím. Sexuálně není místo zatím v téhle společnosti pro puberťácký kluky, který objevují svoji sexualitu a vlastně mají obrovsky rozjetou, a místo toho, aby pro ně byl prostor v bezpečí, kde to můžou objevovat, tak je potlačováno, je považováno za něco špatného. Kluci, kteří si třeba prožijou erekci na veřejnosti jenom proto, že mají erekci, tak jsou ponižovány. A je tam obrovský zranění. Je tam obrovský zranění té sexuální energie mužství, plus samozřejmě porno. Já si myslím, možná to je odpověď na tvoji otázku. Jo. Porno tak obrovsky ničí život a ještě víc teď, protože byl covid, takže skrz ten počítat, že jo, pokud tu je muž sám nebo ani není sám, třeba má manželku, ale porno obrovsky ničí vlastně i mozek, nejenom jakoby vztah sám k sobě, protože se učí, že to jde na výkon, musí jít, musí nějak splnit, musí nějak vypadat, to, co vidí vlastně v pornu, je považováno za ten ideál toho milování a je to zoufalý, protože jenom 2% toho, co vidíme v pornu, je opravdový prožití sexu a milování. Ale ty mladí kluci to neví, že jo? Takže chybí jakoby přivítání tyhle sexuálního období u mužů. Chybí vlastně programy, které by naučily ty mladý kluky, jak s tou sexuální energií pracovat, jak ji jenom nevystřelit ze sebe rychlou ejakulací. A tím, že vlastně ta sexualita není vítaná, tak oni jednak se cítí, jako je něco se mnou špatně, nejsem dost, a zároveň to stejně dělají, protože to je přirozený. A dělají to tak rychle, zamknou se někde ve sprše a dělají vlastně masturbují obrovsky moc rychle a tím si tvoří ve svém mozku propojení, že pak mají třeba předčasnou ejakulaci. To vidím ve spoustě svých klientů. Ale dobrá zpráva je, že se to dá změnit a je to i součástí Milence bez hranic, kde učím ty konkrétní techniky, jak s tou energií pracovat tak, aby ten muž neměl kontrolu nad tou energií, ale spolutvořil s ní, spolupracoval s ní. Děkuju za odpověď. A zeptám se, jaké kurzy nabízíš a na jakých webových stránkách tě mohou diváci najít? Janičko, děkuju. Můžou se podívat na helenahoudová.com, tam najdou Posvátnou ženu i Milence bez hranic a já potom ještě učím vlastně mentorky, jak učím je ty techniky, které já používám při té mojí práci. Takže mám kurz Mentorka posvátného života, ale je to jenom pro ženy, které si projdou posvátnou ženou, protože už tam jsou ty základy předány. Tam předávám vlastně ženám nástroje, protože mým cílem není, že já jsem tady, abych jim pomohla něco změnit. Já jsem tady, abych jim předala to, co pomohlo mně, a oni si pak mohli v životě, protože život se bude dít, tam věci prostě se nám ukazujou, věci se dějou. A takže mým záměrem bylo, abych já je posílila, abych jim pomohla, abych je podpořila v tom, aby si mohli vstoupit do svojí síly, do svojí autenticity. A stejně je to tak i v Milenci bez hranic, protože už je na čase, už je na čase, a já jsem si tou cestou prošla jsem si těma nejhlubšíma momentama a vím, že se to dá změnit. Vím, že to světlo existuje v nás a vím, že my, co jsme sem přišli s touhletou misí, téhle transformaci pomoct, a chápeme, že to začíná u nás. Chápeme, že ta transformace není zvenku, z vlád, z korporací, že najednou se probudí a přestanou být chamtiví a najednou ta změna nevychází zvenčí, ale prostě z nás. A já jsem tady v servisu, ve službě a lidem, kteří chtějí touhle transformací, kteří si chtějí začít tvořit život a nejenom reagovat na to, co se děje. Děkujeme. Děkujeme moc za rozhovor. Já moc děkuji, Janičko, děkuji moc a děkuji za krásné otázky. Moc úplně tady jsem rozvybala. To jsem moc ráda. A přeju ti, ať se ti moc daří. Děkuju, tobě taky děkuju vám všem. Děkuji.